Tak jo, lidi, vítejte u dalšího videa. Tak jo, takže máme tady černou barvičku. Tahle bude sloužit jako základovka, pak to budu barvit jinou barvou, takže si ho rozmícháme. Osobně ho nemusím ozmíchat, protože jsem s něho barvil v úterý. Takže sklenička s bordelem, ta je zde. Tak, vyhodit. Takže injekční stříkačku, nasát barvu, kapnout, no to už je moc, oh shit, tak, no, vyhodit, stříkačka nabrat vodu, jedna kapka, dvě kapky, tři kapky, to bude stačit. Tak, to můžu zavřít, teď to tady zamíchám. Jo, to by šlo. Tak, vyhodit. Takže štětec, třeba tento. Natřu to na černo. A pak vlastně na to použiju tu barvu, kterou chci. A tím, že to teďka natřu na černo, tak vlastně se mně nemůže stát, že na to nesedne ta barva, kterou na to chci dát. Což je výhoda. Osobně jsem ten mik chtěl udělat tak, aby mohl stát na kolečkách, ale bohužel ty kolečka a ty pod, teda spíš kolečka v pohodě, ale podvozkové nohy tak, byly tak tenké, že se sklížely do kraje, takže nakonec jsem to je zalepil prostě.
Tak jo lidi, já uvidíme se pak u dalšího videa, je zbytečné, abych to natáčel celých 10 minut. Tak ahojte.